prvním místě se ziskem 17 bodů. Kladno je po 5 odehraných zápasech třetí. Smečař. Nastupuje Tomáš Brichta. Rozehra pokračuje. Ale velmi dobrý blok domácí. Špatný příjem hostů. V těžké pozici útočil Rosa. Leandro Calvo nekompromisně. Podání Enrique Adamy. Domácí přestřed. Získávají 21. bod. Konkrétně Kanaďan Jacob Van Geel. Třetí bod v řadě pro Joao Franka. Asi se do ní dostat. Takže za chvilku mezi vás vazujeme míčky a to přímo z palubovky. To středem Adama Zajíčka, ale velmi dobrý zákrok Michala Kovaříka v poli. Výměna pokračuje a jeho stroj bude v útoku. Joao Frank to zkusil hned z druhého dotyku s míčem. Tomáš Brichta. Znovu jeho tělo po lajně. Luboš Bartůnek našel Tomáše Brichtu. Když vyhnul do výšky a kompromis zakončil na 4-2. Precizní příjem od Leandra Calva. Luboš Bartůnek našel Leandra Calva, který nekompromisně zakončil po lajně. Tak jestli správně vidím, tak něco udělat a prostřídat základní sestavu. Na hřiště se dostal Lukáš Nejman, ale je to jediný volejbalista, který vystřídal někoho ze základní sestavy. Skvělá bojovnost jeho stroje. Tomáš Brichta byl na síti silnější než soupeř. Tenhle útok se ani jednomu z týmu nepovedl. Uvidíme, co teď. Rosa ale byl zablokovaný. Okoličkárně oslavil tento přesný blok. Leandro Calvo nedal soupeři šanci. 22-12. A na hřiště se taky podívá Josef Leština. To první střídání domácí. A Josef Leština vyzkouší kladenský příjem svým podáním. Tvrdý servis a hned bod. Tak to je začátek. Znovu dobrý servis. Tohle se Enrique Adamy mu nepovedlo.